Taky ty krypule, no. Čusové, ty prdáči. Ich bin prcanec, vole! Ej, ty brzda, pak blinker, prostě píčus! A jo, jo, koho pak chytli? Piráta nějakýho. V Audině, no, to je jasný, draci. Děláš. Jeď, prosím tě, ty vole. No šup, draku, pojď. Pojď do té zatáčky. Pojď. No. No přidej. Jeď, ty vole. Tak pojď, bávo. Nemáš záč, bávo. Co děláš, vole, co tě rozčiluješ do piče, ty kriple? Šiškovský bary, souhry a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.